Centrum volného času v Kravařích pravidelně dvakrát do roka organizuje školu v bruslení. Na svatého Mikuláše zakončili podzimní kurz. Je to vlastně závěrečná lekce kurzu, který má 10 lekcí vždycky. Funguje to od října do prosince a další kurz potom bude zase od února do dubna. Děti měly na poslední lekci jedinečnou možnost předvést svým rodičům, co se naučili. Dneska je taková výjimečná, protože ta škola bruslení je pro děti od 4 do 12 let, jsou tam jak začátečníci, tak pokročilí, ale dneska, protože je to poslední, tak vlastně jsme zapojili i rodiče, kdy i rodiče si zkouší, že to není opravdu jednoduché bruslit na tom ledě a ještě si k tomu hrát. Tato lekce však nebyla výjimečná jen tím, že byla poslední a za doprovodu rodičů, ale na ledovou plochu přijel také Mikuláš s andělem a čertem. Děti byly opravdu šikovné a tak je Mikuláš náležitě ocenil. Zkravař Markéta Jeníková.